Přístavba hasičské zbrojnice v Chlebičově už je víceméně zcela hotová. V této přístavbě bude zázemí pro činnost hasičů. Pokud si vzpomínáte, o začátku rekonstrukce jsme vám přinesli zprávu již na začátku srpna. Nyní už je celá hrubá stavba dokončena. Jsou usazená okna, položená je také střecha a nahozena byla fasáda. Na této akci dělá firma Jiří Dzida a pochopitelně využívá jako subdodávce naše občany, kteří tady dělají elektriku, topení, střechu, tesařské práce a různé, ale říkám, celé to zaštiťuje pro obecní úřad firma Jiří Dzida z Opavy. Stavba by měla být hotová v únoru příštího roku a do té doby budou omítnuty vnitřní místnosti a rozvede se také topení. Z Chlebičova, Simona Janíková.